Poslal jsem se vlastně včera, to bylo. Tyhle, takovou sračku, nepřeju nikomu z vás. Sral jsem potom ještě 2 hodiny, ty vole, to bylo strašný. Takový maras, ty vole. Bylo to strašný, ukrutný. Byl to plný záchod. A ani to nešlo vůbec pláchnout. Je tu ještě někdo další, kdo měl takovou velkou sračku, nebo co? Já prosím. To nějak bedne, ne, tady? Nebemne, debile. Držky. No tak vlastně, poslal jsem se předevčírem, tak to asi bylo, no. Sežral jsem všechno, na co jsem přišel, jsem velký rapper, no tak se posel. Z toho, co já teďko tady budu ripovat. No a poslal jsem se předevčírem, bylo to moc krásné, sračky plná mísa, jo, to je hád,